Dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás u 10. vydání Vimperského zpravodajství. Také dnes jsme pro vás připravili souhrn nejnovějších informací z našeho města. Přeji vám klidné sledování našeho vysílání. V úterý 8. března proběhlo v sále Městského kulturního střediska 31. zasedání zastupitelstva města Vimperk. Hlavním bodem tohoto jednání byla pomoc válkou postižené Ukrajině a ukrajinským uprchlíkům ubytovaným na území města Vimperk. V úterý zasedalo zastupitelstvo města Vimperk a důležitým bodem, a to hlavním bodem a de facto jediným bodem, bylo pomoci lidem na Ukrajině a uprchlíkům, kteří přijíždějí do naší země. Zastupitelstvo jednomyslně schválilo 14 hlasy, protože 3 zastupitelé byli omluveni z dnešního jednání, uvolnění z rezervy 1 000 000 korun z rozpočtu města a z toho 100 000 bude poskytnuto jako finanční dar Českému červenému kříži. Tyto peníze budou využity na nákup zdravotnického materiálu, případně spolupodílu na financování sanitek, které jsou dopravovány na Ukrajinu i tento zdravotnický materiál a doposud se daří tedy zdravotnický materiál dopravit přes hranice, aby tam byl užitečný. 900 000 korun bude mít rada města k dispozici na to, aby poskytovala nezbytnou denní pomoc lidem, kteří jsou tady ubytováni, a to znamená, že jim bude přispívat na materiální vybavení anebo na živobytí. Úterní zasedání zastupitelstva také přineslo dobré podněty pro to, aby nějakým způsobem bylo pracováno s dětmi, jednak s dětmi předškolního věku anebo školního věku. Budeme hledat možnost pro to, aby už děti se mohly scházet, mohly se začít učit český jazyk, tak pokud tady zůstanou déle, aby mohly být začleněny do tříd tam, kam přijde. Sluší, protože po 90 dnech je základní školní docházka povinná pro ně, tak jako u nás. Dále tady padl podnět, který se týkal možnosti oslovit i německou stranu, zda by bylo možné, nebo jak to má Německo nastaveno s příjmem uprchlíků, o tom všem budeme jednat. Doposud nebyly vyjasněny, jakým způsobem bude fungovat finanční podpora ze strany státu od úřadu práce, ale vše se vyvíjí a podle toho, jak zasedá ústřední krizový štáb, krajský krizový štáb, my se dozvídáme postupné informace. Takže budeme se snažit těmto lidem, kteří přišli do našeho města, jsou to uprchlíci, maximálně víc vstříc pomoci jim, ale také jim pomoct hledat práci, protože i oni chtějí být užiteční. Čtvrtek 3. března se uskutečnilo finálové kolo 7. ročníku matematicko-fyzikální soutěže RSK. Tu pořádá Všeobecné a sportovní gymnázium Vimperk ve spolupráci s firmou Rohde & Schwarz pro žáky 8. a 9. ročníků základních škol. Tak naše škola ve spolupráci s firmou Rohde & Schwarz uspořádala po roční přestávce již 7. ročník této soutěže. Jedná se o matematicko-fyzikální soutěž, která je určena žákům 8. a 9. tříd základních škol. Hlavním cílem je propagovat samozřejmě trošku matematiku a fyziku, aby to nebyl takový strašák pro žáky jak základní škol, tak i střední školy, gymnázia, ukázat, že v matematice a fyzice mohou být také velmi zajímavé úlohy, humorné úlohy se vtipem a že ta matematika a fyzika může bavit. Tomu finálovému klání předchází školní kolo, kterého se letos zúčastnilo na 160 žáků z 5 základních škol, obou vimperských škol, ze základní školy Čkyně, Stachy a Vlachovo-Březí. Finálové kolo bylo uspořádáno v Městském kulturním středisku. To se zúčastnilo za každou školu vybrané tříčlenné družstvo. Soutěžili v několika kolech, kde prokazovali nejen znalosti z matematiky a fyziky, ale také své kombinační schopnosti, schopnost nějaké komunikace vzájemné, plánování a taktiky.
Soutěž byla velmi vyrovnaná, protože o vítězi této soutěže vlastně rozhodovala až poslední otázka. Vyhráli nakonec žáci ze základní školy Čkyně před TGM Wimperk a Smetanovou Wimperk a vyhráli opravdu tím nejtěsnějším rozdílem. Touto cestou bych chtěl poděkovat firmě Rode Schwarz, která se vlastně postarala o celé materiální zabezpečení této soutěže, jak o občerstvení pro účastníky i pořadatelé, tak o všechny ceny. Ceny a různé upomínkové předměty a velmi zajímavé ceny dostali všichni účastníci této soutěže. No a ti, co vyhráli, to znamená žáci ze Čkyně, se mohou těšit na třídenní zájezd do technického centra v Ostravě. Výstava dětských prací na téma les a příroda byla zahájena v pátek 4. března v Městské knihovně. Součástí vernisáže bylo také vyhlášení výsledků výtvarné soutěže, v rámci které vystavovaná díla vznikla. Pro veřejnost bude výstava otevřena do 23. dubna. Tato soutěž už tady běží několikátý rok s přestávkou covidovou teda, ale znovu jsme začali soutěžit a doufám, že máme pokračovat, protože tato soutěž je velice zajímavá. Pořádají Lesy České republiky ve spolupráci s knihovnami a je možný, že z těch příspěvků dostanou děti cenu, ale ještě my posíláme příspěvky do krajského kola, takže mohou se umístit i v tom krajském kole a můžou vlastně bodovat dvakrát a dostat cenu. Tak měli jsme tady i spoustu příspěvků už v minulých rocích, kdy děti obsadily nějaká místa v kraji. Měli tam i velkou vernisáž a byli se tam podívat. Tak jsem ráda, že i teď máme na to ten prostor, kde můžeme i ty obrázky vystavit a vy se na ně můžete podívat, můžete pozvat i prarodiče, aby se na ně podívali. Samozřejmě bude to jako galerie otevřená, bude to otevřené i v pátek, i v sobotu, takže máte možnost pozvat na to celou rodinu. Vybrali jsme 16 prací, vlastně ze všech možných kategorií. Tématem byla, jaký les se ti líbí, to bylo jedno téma, pak to bylo člověk a les, voda v lese a okolí, stromy v barevném kabátku, nebo jak děti vidí práci lesníka, taky bylo téma, a ručně vyrobená knížka o lese. Víte, že březen je měsíc čtenářů, dřív to byl měsíc knihy, teď je to měsíc čtenářů. Jsme vyhlásili společně se základní uměleckou školou oborem výtvarným soutěž Detektivní příběh. Určitě jste na to narazili ve vimperských novinách, nebo narazíte, až vám přijdou. Je to tady všechno i vyvěšeno na Facebooku. Je tato soutěž, kdo by se chtěl zúčastnit, budeme velice rádi. A opět uděláme nějaké vyhodnocení. Tentokrát se to všechno bude odehrávat, tato soutěž v dětském oddělení v Patře. Takže vás tam všechny zvu a obrázky tady budou na tuto druhou soutěž vyvěšeny do konce května v dětském oddělení. Jinak to, co vy tady vidíte, máme, bude tady otevřeno do 2 měsíce a pak bude následovat další výstava, která se bude týkat divadla Vimperského divadla. No a ještě, abych vám dala další tip na výstavu, tak během června tady bude mít prezentaci svých prací Základní umělecká škola ve Vimperku. To je do budoucna, na co se tady všechno můžete těšit v naší malé galerii. Původně to bylo dětské oddělení, jak jistě víte. Dětské oddělení jsme přestěhovali do Patra a tento prostor je slouží na různé besedy, na výstavy a je k dispozici vlastně veškeré veřejnosti tady ve Vimperku. Pokud někdo něco umí, maluje,
má k dispozici tento prostor a může tady i udělat výstavu. Není to jenom náš prostor, jakoby knihovny. Městské kulturní středisko ve Vimperku hostilo v sobotu 5. a v neděli 6. března dětský maškarní karneval. V režii Ivety Pavlíkové si přítomné děti užili po oba dny odpoledne plné her, soutěží a tance. U pohádkových postav děti plnili úkoly, za které získali sladkou odměnu a za všechny splněné disciplíny pak dostávali dárky. Na řadě míst se o víkendu 26. až 27. února konaly masopustní průvody a zábavy. V následující reportáži se můžete podívat na tradiční masopust, který proběhl v sobotu 26. února ve Výškovicích nedaleko Vimperka. Již tradičně ho připravili místní dobrovolní hasiči. Yeah.
dneska u nás na všechno. Českou pohádku Tajemství staré Bambitky 2 můžete vidět v neděli 13. března od 15:30. Z Jakuba je král, z Aničky královna a rodina se rozrostla o zvídavou princeznu Johanku. Ta nejraději tráví čas u milujícího dědečka Karaby, který se rozhodl věnovat už jenom hrnčířskému řemeslu. Zlotřilí rádcové Lorenz a Ferenc byli vyhnáni z království, potloukají se po světě a hledají místo, kde by mohli znovu začít kout pikle. Nastraží na Karabu důmyslnou past. Teď je potřeba spojit síly, aby spravedlnost a láska konečně zvítězily. Životopisné drama Tove bude promítáno v úterý 15. března od 20 hodin. Helsinki roku 1945. Konec války přináší malířce Tove Janssonové pocit umělecké a sociální svobody. Zatímco své umělecké sny soustředila na malování, okouzlující příběhy o stvoření jménem Mumínci, které vyprávěla vyděšeným dětem v protileteckých krytech, rychle začaly žít svým vlastním životem a přinesly mezinárodní slávu a finanční volnost. Koncert účastníků soutěže základních uměleckých škol je připraven na čtvrtek 17. března od 18 hodin v orchestrálním sále školy. Tradiční ples města Vimperk proběhne v pátek 18. března od 19 hodin v hotelu Zlatá hvězda. K tanci a poslechu zahraje kapela De facto. Připravena je bublinová show Matěje Kodeše, předtančení a slosovatelné vstupenky o hodnotné ceny. Cestopisná přednáška Jana Škrabánka 400 km přes polární kruh s vernisáží fotek se uskuteční v pátek 18. března od 19 hodin v kavárně ve Skále. Historické drama Margaret Královna Severu můžete vidět v pátek 18. března od 20 hodin. Píše se rok 1402. Margaret dosáhne toho, co se ještě žádnému muži nepodařilo. Spojila Dánsko, Norsko a Švédsko do mírově orientované unie, kterou sama řídí prostřednictvím svého mladého adoptovaného syna Erika. Svazek je však sužován nepřáteli a Margaret proto plánuje sňatek Erika a anglické princezny. Spojenectví s Anglií by mělo Unii zajistit status nové evropské velmoci. Dnešní blok informací je již u konce. Děkujeme za pozornost při jeho sledování a budeme se na vás těšit u dalšího vydání Vimperského zpravodajství.